ale jako kurva, děláme si prdel? Yes! No, hoši, já to po vás nebudu opravovat, ale... Ty vole, moucha na ruce, to se mi snad jenom zdá, ty vole. No, nespí, ale ty vole, ale myslím, že nespí. Sokolí pisk. Ale jestli někdo tohle to zavrát, mě se nebude kopláme. Čisté já. Slovo boží. Yes. Ty, takový smyk. Bezchybný žduch. Hezky. Ты тут такой драматизм.